Máte pravdu, já mu košík. Žádný děti se neboje. A to je co? Tohle je lovecký pes. Tohle je lovecký pes, to není žádný poní. Tady je celá kurva fix, já jsem tady na návštěvě, jo? Já jsem tady na návštěvě. Česká republika je prvná. Každý kretén se tady pohání boj. Ты не способен! Что с этим есть еще? Даже...